Dneska se podíváme na hru s názvem Přežití ostrov. Dobře, je to hra s názvem Island Survival a tohle je překlad. Nevím, proč mi to překládá. Jak to funguje, lidi, vysvětlete mi to, protože některé hry, když kliknu, tak mám prostě přeložený všechno. Jak si můžete všimnout, na obrázku spí týpek, očividně má asi dobrý ostrov, takže se nemá vůbec čeho bát. Psalo se tam, že si bude muset sestavit vlastní ostrov, takže teďka se nacházíme na tutoriálu. Podíváme se, jak to bude fungovat. Tak jo, právě jsem si sedl krásně. Ano, můžeme začít, pojď. Jak jsem zakejval tou hlavou. Oh. Jo, jasný, to je jako ukázka, že tam budou různé katastrofy a my budeme muset přežít. Já nechci sedět, pokračuj, hej, dělej něco. Cože, tak to je hustý tutoriál ukázaný takhle. To vidím poprvý. Go! Ježíš, já mám vší v hlavě, co děláte kozy, ne? Auč, nějaký auč, to musí bolet jak kráva. A čím díl budeme hrát, tak tím víc budeme dostávat odměn, jasný. A asi si nějak budeme moct upgradenout náš ostrov. Tak jo, takhle vypadá lobby a hraje se tady. To je všechno, děkuji ti, děkuji za pozornost, ahoj. Jako první úplně si půjdeme podívat na ten ostrov a půjdeme si ho nějak postavit. Tady je building tutorial, pojď rychle, já už ho chci postavit, já už chci hrát. Krása, dobrý. Jsem rád, že moje hlava se zatím otáčí. Můžeme s tím rotovat, jasný. Oj, zvětšovat a zmenšovat a kopírovat. OK. Takže takhle zatím vypadá náš ostrov. Já nemám žádný peníze ještě, já jsem úplnej chudák. Mám nulu, takže já si nemůžu ani nic koupit, sakra. Oni už tady určitě budou mít úplně upgradelý ostrovy a já tam budu sakra jak chudák. Na 100%. Co se to děje? Já jsem tady s holkou. Ahoj. Kam zdráš? Pocem. To je kráva. Aha, my čekáme na hráče. Než bych jí nadával, že to kráva, ale měla kravý oblek. Super, začínáme. Wow, co ty máš sakra za ostrov? On má normálně nějaký park tam, zábavní. No tak to si zemi děláš srandu. Týpek má nějaký upgradey. Má krb tam má. No to má všechno. Jabko, kdyby náhodou mu to začalo hořet, tak tady má hasičák. Počkat, co to tady je? Počkat, co to je? Je mi ti líto. Chudák, on se musí vyhejbat těm laserům. Vzalo mu to pár životů, ale žije. Jo, dobrý. Já už jsem se řekl, že to bude padat na mě, ale ono to padá tamhle týpkovi. Ne. On proč jde po mně, proč jde po mně? Proč to děláš? Proč to děláš? Proč to děláš, ty robote? Dobrý, není to dobrý, já hořím, já sakra. To jako žiju? To nevadí, že jsem spadl? Oh, on už umřel! A já furt žiju. Na tomhle bezdomoveckém ostrovu, který nic nemá. Chci být aspoň druhej, prosím. Musíme porazit tu holku. On tady čůrá! Počkat, co? Fuj! Jděte pryč! Dobrý ingoust, úplně to má teďka celý černý týpek. I on je černej. Oh, já mám koule, počkat, mám koule sněhový. Hej! Kde jsem vzal sněhovou kouli? Nechápu, ale házím. Kam jsem to hodil? Musíme to tam dohodit. Bum! Proč to házím dolů? Počkat, tak to ne. Ono tam nedolítne! To je prostě blbá koule. Právě mi tu vyrostla sopka, která asi bude za chvilku prdět. Yes. Myslíte, že to přežiju? Já si jakože věřím. A pořád mám kouli, to je moje záchrana, tahle sněhová koule. Já ji když tak použiju, nechám si ji u sebe. Hele, zatím žiju. A sakra, tak teď umřu. Protože tady prší a já tu nemám střechu. Hej, já potřebuji střechu nad hlavou. Prosím. Ne, já chci ještě žít. A zatím mi tu nespadla ani jedna bedna. Oh, ona spadla. Já jsem druhej, já to zvládl, lidi. Jsem druhej se sněhovou koulí. A jasně, že tenhle týpek to vyhraje. Mě už ostrov moc nevydrží. Abych ho potřeboval nějak schodit, ale nevím jak. Co se bude dít? Jak mám furt tu sněhovou kouli, ne? Oh, týpek něco schodil. Normálně trny mi tady vyrostly. Oh, ne, takže já mám tancovat teďka, jako jo, lasery. Paráda. Já nemůžu skákat. Fuuu. On po mně hodil kouli. Hej, proč po mně házíš koule? Co se tam schováváš? O, já pořád můžu sbírat ty koule. Bum. Ne, že se tu střílí. Fuj. Sakra, a já fakt nemůžu skákat už. Musím se tomu vyhýbat jak Matrix. Pojď.
Ty kokos, ty kokos, ty kokos! Ne, já zase píchl votrn. Jo, ještě molotov! Mhm, tak paráda, tak se na mě můžete podívat, jak uhořím. A, dešť mě uhasil, děkuju, bože. Ne, to je bouřka. To už není sranda, jako. To není sranda! Prosím, nestřílejte po mně. Oh, tak teď už jsem mrtvej, já už se nemůžu pohybovat. Tak to je můj poslední blok, já nemůžu fakt skákat. Počkat, já mám... Oh. Hustý. Já jdu k němu. Čest. Oh. Co se to sakra děje, proč mám na sobě kachničku? Hej, kámo. Ty máš v sobě nějaký rampouch, nebo co to sakra je? Jíme jsme na party, sakra. On spadl! Viděli jste to? On spadl do vody. Jo, aha, protože máme kruhy. A já jsem se radoval. Pořád žijeme. Hra bude pokračovat za 3, 2, 1. Nevěřím tomu, že jsem tady s nějakým bacon boyem. A já sakra neměl žádný ostrov. Tohle co by zbylo. A měl jsem vlastně v podstatě to stejný, co mám teď. Bo, a ještě tornádo, tak to už trošku přeháníte, ne? Tak to je paráda. Já ho potřebuji nějak schodit. Oh, já nemůžu skákat, já nemůžu skákat. A tady je nějaká pila. Co když vylezu na tohle? Dá se to nějak? Nedá. Žiju? Žiju. Tohle je nekonečný normálně. A teďka je zase potopa. A my máme oba dva kruhy. Jo, jdem si to užívat společně, pojď. Oh, dobře, tak to si užívej sám už, tady ten laser. Umři už, mě už to nebaví s tebou. Co to je? Zombíci? Počkat, cože? Jaký zombíci? Hele, kámo, tamhle je zombík, který spadl. Tančí normálně, tanečníci společný. Oh, už jdu po něm. Yes, po něm jdou zombíci. Ne, po mně nechoď, zombíku. On umřel! Yes, on umřel. Oni ho zabili zombíci. Počkat, žiju? Nebo jako teď už nežiju, protože padám, ale... Přežil jsem, ne? Přežil jsem 27 eventů, wow. Takže ono to neukáže prostě výherce. Ono vám to jenom ukáže, kolik jste toho přežili a to je všechno. Museli jste vidět s mýma krásnýma očima, že jsem přežil jako poslední. Takže to beru jako výhru. Oh, máme level 3. A hnedka poběžím se podívat, co jsme dostali, protože máme 3 bedny. Co tam je, co tam je? To si děláte srandu. Čokoládový dort. Čemu mi sakra bude čokoládový dort? Učitelský stůl. To se mi hodí, aspoň něco. A prosím, záchod. Tak nic. Máme kuchyňskou skřínku. Tak jo, hele, máme tady kuchyňskou skřínku nějakou, kterou si hodím tady. Potom na to si hodím tenhle ten krásný dort. A to je všechno, co dneska udělám. Jsme tady, máme tu náš krásný dort. Já jsem spokojený, normálně můžu i sníst. Oh, ale to když tak potom. Koukejte na to, myslím si, že ze všech lidí, co tady jsou... Počkej, co? Jo, my můžeme normálně skákat dolů, jasný, ale ubere nám to trošku životy. Myslím si, že prostě ze všech ostrovů, co tady jsou, máme nejlepší, že jo? Koukejte na to. Oh. Ajajaj. Ajajaj. Tam ten umírá. On umírá. Umři. A tady taky umírá. Co se stane, když umřou oni dva a já neumřu? Mě by zajímalo, jestli mi to dá teda výhru, nebo to fakt funguje tak, jak si myslím. Hele, on umře. On umře. Čau. Proč všichni hořeli a já jediný nehořel? Kam střílíte rakety? Nebudou teďka padat na mě, že ne? Asi ne. My žijeme jenom dva už. Sakra. Tak schválně, co se teď bude dít? Co on tam má? On tam má nějaký výtah? Nebo pojízdnou plošinu? Ne. Já jsem zamrzlej. Proč zrovna já a on ne? Mám u sebe krumpáč. Teda ne krumpáč, páčidlo. A. Já se musím k němu dostat. A zbít ho tady tím krumpáčem. Ne krumpáčem, páčidlem. On má na sebe kouly, jak vězeň. A tady je tornádo, to ne. Proč jde ke mně to tornádo? Jak se mám zachránit? Ne, prosím ne. Prosím, buď hodný tornádo. Já ti nic neudělal. Buď sakra hodný tornádo, ne. A dobrý. Tornádo mizí. Ale něco slyším. Aha, takže bomby. Takže jedu bomby. Proč to nelítá k němu, proč to musí lítat u mě? To mě nezasáhne, že ne?
Ha. Dobrý, jsem v pohodě. Tak, tady jsem v pohodě, krása. What the fuck, co tam dělá s tou koulí? Prosím, spadni dolů. I když ono to vlastně vrátí nazpátek. Počkat, co to má být? Co to sakra je? Cože? Já normálně sám ovládám sebe. Počkat, jak to funguje? Já jsem nějaký obr teďka. Já mu to zničím. Co to sakra je? Vytáhnu se tady na to páčidlo. Schodil jsem ho. Počkat. Dobrý, žijeme. Tohle to, já jsem řídil sám sebe, aha. No jako, viděl jsem, že jsem řídil sám sebe, ale what the fuck? Co to bylo, sakra, taký letadlo? To jsem vůbec nečekal a netušil jsem, že to tady je vůbec. Že můžu ovládat sám sebe a žiju sám, přežil jsem. Aha, už mi to jedno, zabijte mě bomby. Klidně, bodáky, sekáčky, všechno, zabijte mě. Já normálně stojím v tom, já jsem nesmrtelný. Může mi to už zabít? Já už jsem prostě v pohodě, já už jsem vyhrál nad všema, je mi to jedno. Jo, kostka tady přilítla. Dva? Co dva? Jsem jako druhej nebo co? Jo, ona padla dvojka. Dobrý, já už se nechám zabít. Na co tady budu sám? Tak, jsem spokojený.